Znova vás všechny pozdravuji, posílám malou videopozvánku na potulný hudební klub, který bude v srpnu, 4. a 6. srpna. Teďka nám skončila první vlna předprodeje a začíná druhá vlna. Děkuji všem, kteří se zvedli, kteří prostě zacítili, že mají přijet a předprodej využili. Kromě toho, že to samozřejmě je levnější než placení na místě, tak to má i pro nás obrovskou výhodu, že nám to pomůže nadizajnovat počet toalet, pomůže nám to nadizajnovat kuchyň, parkoviště, rozvržení vlastně pozice toho festivalu, abychom všichni se cítili dobře. Takže ještě jednou děkuji všem, kteří využili první vlny. V druhé vlně ještě znova vyzývám všechny, kdo máte chuť, uvažujete, že pojedete, využijte předprodej. Je to pro nás mnohem jednodušší pracovat s tou vidinou počtu lidí, který máme. Takže tímto znova zvu. Co se týče dobrovolníků, tak taky děkuju všem, kteří se nahlásili, že mají chuť přijet a pomoct. Těch už máme v tuto chvíli dost. Chybí nám ještě tak jeden, dva, možná tři muži, kteří mají chuť trošku procvičit svá těla a pomoct nám stanové městečko připravit. Tak jestli máte rádi koupání a trošku manuální práce s dobrýma lidma, tak chlapi, ozvěte se a přijďte nám pomoct, budeme moc, moc rádi. No, jinak přípravy běží, počasí nám určitě vyjde, mám přichystáno několik novinek, tak se těšte, co zase přibylo ve fundusu potulného hudebního klubu, bychom si ještě místo víc užili. A další zdravici, která teda nebude videopozvánkou, ale bude už jenom jakoby webovou fotografií a textem, tak vám představím zase tašku, kterou jsem vytvořil s potiskem a udělali jsme krásný saténový náramky, takže místo těch obvyklých papírových budete mít i na památku takovou ozdobičku jako vstup návštěvníka, která stojí za to třeba si ji nechat na celý léto, protože je taková hezčí. Takže všechno běží, moc se na vás těším. Těším se na ty, kteří už si předplatili a těším se samozřejmě i na všechny ty, kteří o tom stále uvažují a ještě se nerozhodli. Takže na viděnou v Konstantinkách 4., 5., 6. srpna. Thank you.